Tentokrát je vaším úkolem tomuhle trojúhelníku narýsovat kružnici opsanou. Abyste mohli narýsovat kružnici opsanou, potřebujete zjistit, kde leží její střed. A ten leží na průsečíku os stran. Vzpomenem si, jak se dělá osa strany. Nejdřív najdeme osu strany AB. Potřebujete k tomu kružítko. Do kružítka vezmete odhadem, libovolný poloměr, ale odhadem by to mělo být o kousek víc, než je půlka té úsečky, u které děláte tu osu. Zabodnete do jednoho vrcholu, uděláte obloučky. Pod a nad, nebo to klidně můžete spojit a udělat jeden, to je jedno. Ale důležité je, že teď necháte stejný poloměr, nesmíte s tím pohnout. Zapíchnete do druhého bodu a děláte druhý oblouček. Zase buď pod a nad, nebo jeden velký, je to jedno. Tak, tady vám vznikly dva body, tenhle a tenhle. A ty, když spojíte, tak to vám dá tu osu. To je vlastně ta osa úsečky. My jsme osu dělali čerchovaně, takže udělám čerchovaně, nebo můžete čárkovaně, to je jedno. Tak, máme první osu O1, nebo se taky může jmenovat osa strany C, protože tohle je strana C, takže to může být OC, je to jedno. Tak, úplně stejně uděláte osu úsečky AC a osu úsečky AB. Všechny tři osy se vám musí protnout v jednom bodě. A ten bod to bude střed té naší kružnice. Pořád si hlídáte, abyste měli stejnou velikost v kružítku při těch dvou obloučcích, které patří k jedné úsečce. Mám druhou osu, O2, nebo je to taky osa, která jde na stranu A, takže OA. A udělám ještě poslední osu strany B. Zase vezmu libovolný poloměr, víc než půl. Udělám si tady ty obloučky. Tak, máme třetí osu. Tak, a teď, když se na to podíváte, tak všechny tři osy se mi protly tady v tom bodě. Tady ten bod. To je střed té naší kružnice. A teď jenom musíme zjistit, jaký je poloměr té kružnice. Kružnice opsaná prochází všemi třemi vrcholy. Takže když já zapíchnu do S a naměřím, roztáhnu si to kružítko do vrcholu, třeba do A, tak to mám poloměr té kružnice opsané. A zároveň vám musí projít i Cčkem a zároveň musí projít i Bčkem. Pokud projde všemi třemi vrcholy, tak tu kružnici máte správně. A takhle vypadá ten výsledek. Mám to ještě obtáhnu, abyste to viděli tím kružítkem. Tak, a máme krásnou kružnici opsanou.